그냥 přeji vám tedy krásný dobrý podvečer 14.8. Je to v podvečer, kdy my zítra cestujeme do Minsku, kde se bude odehrávat v sobotu 17.8. právě každoroční nebo respektive už čtvrtý ročník ekofestivalu pro investory. Dovolte mi, abych se představil. Jsem Ruda Weigl, působím ve Skyway Capitalu od května 2016 a od té doby postupuji stále v programu a v projektu stále dál a dál. Dostal jsem i možnost po školení a rétorice, možnost i veřejně vystupovat, takže máme certifikát na naše přednášky po celé České republice. Je možno i přes aktivní klienty nebo přes investory se u nás přihlásit a my velice rádi uděláme veřejnou přednášku v různých městech nebo ve vašich městech, tak neváhejte, jsme tu pro vás. Mám i teď tu možnost, oficiální možnost, tedy dělat televizní vysílání v rámci YouTube kanálu a další a další pozitivní věci, které přinášejí tento projekt v rámci veřejných přednášek a zároveň i připojování tedy nových klientů. Co se teď na této prezentaci dnešní uvidí, tak já bych vám představil sled událostí, které v projektu jsou. Potom je představení filmařské hvězdy nebo hollywoodské hvězdy, která navštívila Ekotechnopark. Zmínka o prezentaci teď z neděle 11.8. z Olomouce. Novinky z Ekotechnoparku, pak co je samozřejmě naše strunová kolejnicová doprava, seznámení s novou prezentací, která je v našich kabinetech volně dostupná na odeslání pro nové klienty, co nebylo v 15 etapách. Na to je i oficiálně udělané od Skyway Capitalu video, které je na YouTube kanálu a já jsem ho tak jako rozpracoval do těch slajdů. A potom je i taková novinka, jaké jsou regule při vstupu na otevřený trh, respektive na IPO. Tak tam mám také zmínku. Vítám zde další příznivce, takže můžeme jít dál. No, co začíná právě teď v tuto dobu nebo v tuto chvíli a pokud jsou zde i noví klienti, tak ta budoucnost startuje teď s těmi informacemi, které teď v tuto chvíli já vám mohu představit. Tak první tou novinkou, tak 20. července, a to vejde do dějin Ekotechnoparku, v to věřím, že navštívil Ekotechnopark hollywoodská hvězda Steven Seagal. Jak víte, tento herec je dlouholetým příznivcem životního prostředí, životního stylu a hlavně ekologického prostředí. A to i byla hlavní cesta právě do Ekotechnoparku. Jinak z informací víme, že je i má i úzkou, řeknu, spolupráci s prezidentem Běloruské republiky, panem Lukašenkem.
a je i spojený s prezidentem Ruské federace, s panem Putinem. Tak to je, tak ty informace jsou a plynou. Tak to je se o Steveu Seagalovi. Pak víme, že Stevena provázel i nejsilnější muž světa, Kirill Shimko. Pak pana Seagala doprovázela i jeho žena Erdena Tuju, tak je její jméno. A celým tím programem a i pro Ecotech Networkem tak ho provázel Michal Kryčenko, který je v projektu a je vlastně moderátorem mateřské společnosti Global Transport Investment, řekl bych už od roku 2013-2014. No a teď už je krátká informace o tom, že proběhla veřejná prezentace v Olomouci teď v neděli, nebo minulou neděli od 17 hodin. My jsme tuto prezentaci a přednášku přijeli podpořit. Byl to opravdu výjimečný termín, protože na tomto termínu byla účast prezidenta Česko-tanzánské komory Pavla Půlce, který představil tanzánskou komoru jako velmi lukrativní a řeknu s potenciálem i s naší společností Skyway v rozvoji právě v Tanzánii a v Zanzibaru. Byla tady i zajímavá informace o tom, že se v Tanzánii dotazovali, jak to, že my už tuto dopravu tady v Evropě ještě nemáme. Tak byla i zde velmi jasná odpověď o tom, jak zde fungují samozřejmě různé developerské projekty nebo lobby, tak to s určitou rezervou tak nějak pochopili, ale my máme tu možnost a příležitost, že naše Skyway je pozitivně přijatá právě v této zemi, v Tanzánii a v Zanzibaru, a kde jsou teď další kroky právě s těmi s partnery Česko-tanzánské komory, tak jsou rozjednány další kroky na spolupráci. Tady vidíte Pavla Půlce, celým programem provázel Mirek Kuchválek, který drží v ruce darovanou kravatu s teď si nemůžu vzpomenout, je to ze speciálních stromových listů. A nahoře tady vidíte našeho kurátora Milana Trčku, který byl též přítomen a řekl také pár informací právě o cestě a o informacích z Tanzánie. Jinak já jsem dal, věřím, že to je velmi důležitý obrázek, Tanzánie Investment Center, a toto všechno jsou velmi důležité lidi, kteří mají co dočinění hovořit do celého běhu realizace hospodářských věcí a předkládat i návrhy prezidentu Tanzánie. Takže asi takhle to je. Tak a teď, co nás právě očekává, máme 3 dny do začátku Ecofestu. Já věřím, tak jako byl Ecofest v roce 2018, tak byl i v přímém přenosu, byl na YouTube kanálu prezentován nebo vysílán. Takže zcela určitě ty, co se nemohou na Ecofest dopravit, tak budou mít možnost, řeknu, přímého přenosu. Na Ecofest byl vydán zvláštní balík. My jsme dneska zrovna měli registraci tohoto balíku. Ecofuture je
ještě na 2 dny do 16. srpna, kdy tento balík je ještě platný. Je za cenu 1000 dolarů, což je cca asi 24 000 korun, ale získáte tím 40násobnou slevu oproti standardnímu balíku, který je platný ve 13. etapě za 1000 dolarů. Jinak tento balík za kompletní cenu 1000 dolarů byste v normálním standardní fázi a v platné etapě, ve 13. etapě, tak tady vidíte, že 40násobná sleva teď je platná za výšku 2,5 tisíce dolarů, což je zhruba asi 60 tisíc korun. Takže tady je jedinečná lukrativní nabídka jednoho balíku EcoFuture, který je vydán právě na EcoFest, je v jednorázové platbě za 1000 dolarů. Omezená nabídka, ale velmi lukrativní. Tak, teď bych přejel, řeknu, základní informace o naší dopravě a co v podstatě ta naše doprava splňuje a co prezentuje. Jsme takzvaně 4 v 1. Tady vidíte, že na těchto pevných estakádách, které už jsou právě vybudovány jak v ekotechnoparku, v prvním ekotechnoparku a teď se budou budovat i v dalším inovativním Skyway centru v Dubaji, respektive v Šarže, kde bude také tento traťový systém a který propojuje osobní, rekreační, městskou, meziměstskou a nákladní dopravu. To znamená, že splňujeme komplexní globální multifunkční dopravu nové generace v 21. století a která už funguje. A kdo za tímto projektem stojí? Autor a duše celé technologie. Je to Anatolij Eduardovič Junický. Já na začátku říkám, je to vizionář, vědec, vynálezce a generální konstruktér Skyway společnosti, mateřské společnosti Global Transport Investment, která je také licencovaná nebo certifikovaná pro tento vývoj kolejové strunové dopravy. Řídící pracovník 2 projektů OSN v rámci kolejových doprav. Tyto projekty dostal v roce 1998 a v roce 2001. Je vynálezcem více jak 150 patentů a v oblasti bioinženýrství, elektrického průmyslu, chemického průmyslu, stavebního inženýrství, dopravních systémů. A na druhé ruce držím myš, ale tam bych vyjmenoval další oblasti, kde má pan Junický vynálezy a patenty. Více jak 20 monografií, 200 vědeckých prací, spousty diplomů z různých výstav, spousty daných uznání v oblasti právě této inovativní technologie, ale obzvláště je to za ekologickou dopravu, která tento projekt provází. Tento zlaté spřežení, nebo zlatý kočár, nebo zlatá triga, dá se to pojmenovat různými způsoby, ale má to furt ten stejný význam, tak byla obdržena v červenci 2017 v Praze na Václavském náměstí v hotelu Ambassador přímo do rukou pana Junického. Tak to je duše celého projektu Anatolij Eduardovič Junický. A za celou tu dobu 40 let celého vývoje a rozvoje
Skyway společnosti a celého projektu, tak tady vidíte, že už v roce 2001 proběhl první strunový kolejnicový test u Moskvy, kde z tohoto testu už vypadly 4 patenty. A to byl první reálný test strunové technologie. A teď bych přišel k představení nového prezentačního materiálu, který my máme v kabinetech pro nové klienty. A co naše doprava představuje, prezentuje, že nemáme ty zácpy na dosavadních dopravních strukturách. Jezdíme na ekologické palivo nebo energii, spíše energii řeknu, na větrné turbíny a solární panely. To znamená, že neznečišťujeme to okolní prostředí, no a bez hranic, no, protože naše technologie může být umístěna v různých reliéfech krajin, v korytách řek, v horách, v bažinách a dalších a dalších prostorech. Každý může investovat. Je více jak 400 tisíc aktivních investorů. Ty, co jsou jenom investoři, tak to číslo se pohybuje něco kolem milionu. Je nás z 200 zemí světa a tyto země podporují tuto ekologickou dopravu už od roku 2013. Na podzim roku 2019 jsme byli představeni v inovativním Skyway centru Sharjah, kde pokračuje v současnosti a v této chvíli výstavba celé strunové technologie a první, která bude, tak bude 400-metrová trať. Já se k ní postupně dopracuji. Skyway v tuto chvíli je dopravou, ale stejně tak, jako zmínil Apple svět v rámci IT technologie, tak v této chvíli Skyway bude tou změnou v globálním dopravním průmyslu. Skyway v tuto chvíli je, co vlastně představuje? Bezpečnost, efektivitu, nízké kapitálové náklady a co se týče řeší komplexní dopravní problémy, které v tuto chvíli zasahují celou planetu. Tady jsou grafy, v čem v podstatě naše technologie má výhody. Já v Bitcoinu nejsem, ani v Apple nejsem, nemám ani Amazon, Alibabu a další gigantické společnosti, které v dnešní době zaujímají tento globální trh, veřejný trh, tak teď v tuto chvíli já dostal v květnu 2016, kde tyto prezentace nebyly vůbec, ale vůbec zatím dostupné a byla to pouze jenom papírová forma, vytisknutá z internetu, z webových stránek, tak já měl tu příležitost intuitivně se připojit do této společnosti. Ale co ta společnost v podstatě teď v tuto chvíli už zaujímá? No tak to jsou ty výsledky. To, co jsme vlastně my udělali od roku 2014. A s tím vás i seznámím. A tady teď v tuto chvíli, no, já už jsem si tu příležitost nenechal ujít. To znamená, nejsem v těchto mikropočítačích.
nemám ty možnosti, abych já zhodnocoval své finance ve společnosti Tesla. Nemám ani spoluvlastnictví v letecké společnosti Boeing. Ale vytváříme teď v tuto chvíli nejnovější dopravní systém, který vstupuje na trh. A to je Skyway. A Skyway potřebuje každá zem. Naše k tomu dojde také. V Evropě, jelikož samozřejmě ta dopravní struktura je vybudovaná, železnice, dálnice, asfalty, podjezdy, průjezdy, tunely, tak to tady je. Ale v Tanzánii a v Zanzibaru jsou prašné ulice. A tam je jedinečná možnost a příležitost tento dopravní systém, inovativní, revoluční, ekologický, šetrný k životnímu prostředí, vybudovat. Naše společnost byla nezávisle oceněná na 400 miliard dolarů. Tato částka byla v roce 2012 nebo 13 převrácena do základního kapitálu společnosti. A právě to je tou obrovskou výhodou toho, co my teď v tuto chvíli můžeme získat jako spolupodílnictví této společnosti. Další slide vypovídá, kde a v jaké zemi jsou, tady je červeně řeknu, problémy a tady, co naše Skyway společnost v této zemi může splňovat nebo může ovlivnit právě k té výstavbě těch pozitivních věcí, které nás provázejí v rámci strunové dopravy. Další je kde jsme byli postaveni. Máme základní polygon, který byl postaven 60 km od Minsku v městečku Marina Gorka, který je nazván Ekotechnopark. Zde máme postavený 5 kolejových doprav. Kolejových systémů. 8 už je průběžně testováno a certifikováno. A v roce 2018, kde my jsme byli také součástí třetího ročníku Ecofestu v Marině Gorce, tak už se bylo možno projet 2100 investorů, nebo byli jsme pasažéry našeho dopravního systému. Kolik delegací z různých zemích navštívilo Ekotechnopark? 32 a více. Mezinárodní výstavy, veletrhy. Ale stejně tak, jako já tady v tuto chvíli mám za sebou ty rolapy, tak my jsme udělali prezentace, my jsme udělali přednášky. Já řeknu, že tady už je to na stovky prezentací, kde jsme mohli ukázat naší kolejovou dopravu. A co z toho vzešlo? Co z toho máme? My máme více jak 83 patentů z různých zemí a samozřejmě běžící ochranné známky z Japonska, z Ameriky, i z vlastního Ruska a další a další. Ale tyto informace se dočtete na hlavních zdrojových webových stránkách, které já vám později ukážu. No a v naší společnosti, tak jako je tady tato země, tak pracuje více jak 800 inženýrů a špičkových specialistů, designérů, právníků. A tady jsou oblasti, které v tuto chvíli my musíme zaujímat. Je to logistika, IT, prodej, management, vytváření dalších míst v rámci Skyway Capital. A kdo zatím samozřejmě vším stojí? Vizionář, vědec, generální konstruktér Anatolij Eduardovič Junický.
40 let tento systém vyvíjí. A já jsem se v podstatě na jeho vědomostech a na jeho celoživotní dráze, já jsem se rozhodl za tímto člověkem stát za, řeknu, během hodiny mé prezentace, co mi kolega představil na papíře. Stovky médií, které už nás prezentují jako revoluční, inovativní, úžasnou, nejmodernější techniku, která v nejbližší budoucnosti, v nejbrštější budoucnosti zaujme dopravní světový trh. Investoři, kteří investovali také na základě myšlenky, vize, ale dali obrovské částky na to, že podpořili tuto dopravu úplně v tom nejinovativnějším začátku. Tady je studentka, investorka, která je to budoucnost. Skyway je budoucnost. Věřím, že jednou tato společnost vejde na veřejný trh. A také měla jinou před sebou něco, nějakou vizi, ale přesto do společnosti zainvestovala. No a co i teď v tuto chvíli? No, nezdržujme se. Těch informací je obrovské množství. Zaujímáme, tak jak je tady ve značkách, Facebook, Twitter, Instagram a další sociální sítě, kde nás můžete vidět. A co hlavního, vidíte i přímo autora, pana Junického, přímo vývojáře pana Junického, který vám vysvětluje na sociálních sítích, na YouTube kanálu, co jeho společnost, co on vlastně vyvíjí. A jaký byl sled událostí? Já jsem teď tady připravil 3-4 slajdy. Tady vidíte na hlavních zdrojových stránkách. Co to je? Máte tady informace o společnosti, partneři, zásady ochrany osobních údajů, poznej svého klienta. Pozor, je tady také politika o praní špinavých peněz. Je tady, řeknu, formulář AML. Kdo je z finančního prostředí, určitě to znáte. Jaké je duševní vlastnictví? Zvyknutí se odpovědnosti nad jinými weby, než jsou hlavní zdrojové stránky. Zásady propojování naší společnosti s veřejnými informacemi. Varování před rizikem. Samozřejmě investování do jakéhokoliv projektu je určité riziko. Ale to jsem měl já v šesté etapě 2016, kde jsem opravdu dával ty investice ve výšce 150 tisíc korun jako opravdu 90% riziková investice. Ale teď jsme ve 13. etapě. A co tady všechno vidíte? Tak teď tady, tak jak je na hlavních zdrojových stránkách, tady vidíte 15. září 2015. A je tady ekotechnopark, v podstatě dráty v betonu, které čouhají z toho našeho parku, kde se vlastně jenom vytvářelo. Další slide je, že tady je 17. září 2015. Tady je z Austrálie bývalý ministr dopravy Rod Hook, který navštívil ekotechnopark. Další slide je 31. července 2019. Tady ta čára
Uprostřed je historie průběhu a událostí v ekotechnoparku. V podstatě vývoj společnosti GTI, Global Transport Investment, a její vývoj. A co je mezi tím? Mezi těmito datumy je 171 událostí, které jsou neoddělitelnou skutečností a reálných kroků mateřské společnosti. Dává nám ta společnost informace o vývoji? No dává. A jak k této společnosti já mohu přistupovat jako investor? No s důvěrou, protože já ty informace mám a investoři informace mají. A tyto informace najdete na webové stránce rsv-systems.com. A co ta naše společnost, co ta naše doprava v podstatě má? Co jsou hlavními úkazy, hlavními prioritami? Je bezpečná, 100% bezpečná proti nehodám. Má vysokou rychlost, kterou nedosáhnete ani teď v tuto chvíli na dosavadních dálnicích. Je šetrná k životnímu prostředí. Má nízké náklady a je obrovsky komfortní, tak jako ze slov Stevena Segala, který prohlásil, že naše doprava je luxusní, komfortní. A tady je i v těchto řádcích napsáno, jak jsme odolní proti povětrnostním podmínkám, vandalismu, teroristickým útokům a další výhody, která tento systém splňuje. A tak, jak se nám ukázal ten sled událostí, v roce 2015 na tomto území, tady jak vidíte, bahno, bahno a bahno. V roce 2016. 2017 už zde vidíte pevnou kolejovou estakádu. Tady vidíte 16-místní unibus. Tady vidíte vybudovaný ekodům. Ale ještě jsme se tou dopravou nemohli svést v roce 2017. Ale v roce 2018 tady vidíte už zástup lidí mávajících na to, že tady se můžeme svést tímto 16-místním unibusem na naši traťovém systému, na našem vytvořeném za naše finance na polygonu, tak, aby jsme to mohli odprezentovat kompletní celé veřejnosti na celé planetě. A co se bude dít teď v roce 2019 za dva dny? No já už jsem úplně, já už jsem jak natrní, jak se tam opravdu, ale opravdu těším. A co bylo na začátku? No vizualizace toho ekotechnoparku. A co my tam teď ve skutečnosti vidíme? Tak to, co je tady teď vizualizováno, tak to už je v realitě. Já sám jsem si koupil 3 ovocné stromy za moje investici. A tady někde v těchto řadách, tady už rostou. Tady už plodí. Myslím si, tuším, že to mám jabloně. Ale všechno vzniká na vizualizaci. A kolik má stát, kolik měla stát výstavba tohoto ekotechnoparku? 300 milionů dolarů. A tyto fáze, tyto etapy byly dány do 15 etap. No a rok, přichází rok 2013, a máme tady začátek crowdfundingu, nebo respektive lidového financování do našeho projektu. Náš polygon je bývalý tankodrom. Kontaminovaný, prostě bez, v podstatě bez života. A pán Junický do těchto 40 hektarů přivedl život. Přivedl novou dopravu, revoluční dopravu.
17.10.2015 vzniká multikilometr. Tady vidíte, že se tady prohání modely. O nich se hodně dlouho mluvilo v médiích, že se tam prohánějí modely. Ale trojzvině asi byly ještě 3 nebo 4 roky zpátky. V našem ekotechnoparku v podstatě jsou využívány nejmodernější technologie. Tady vidíte laser, který je právě testován na to, aby tato pevná estakáda byla co nejpřesněji a nejkvalitněji vybudována. No a co i v průběhu právě těchto sledů a událostí je, že i sám Anatolij Junický vysazuje v ekotechnoparku investorům jejich stromy, které jsme si pořídili tou naší investicí. A teď vám představím 15 bodů, které v 15 etapách se vytvořily, zrealizovaly a i které v těch 15 etapách nebyly zaimplementovány, ale přesto se vytvořily. Takže vlastníme budovy pro naše pracovníky, designéry, špičkové pracovníky, právníky. A tady vidíte ty budovy, jak vypadají. A jak vypadaly budovy pro největší, gigantické, obrovské značky, které teď v tuto chvíli zaujímají světový trh. Je to zajímavé, jak tyto technologie ovlivňují i začátky startupových projektů a kde začaly sami v těchto zvláštních budovách. Je to na zvážení. Jak jsem řekl, vlastníme nejmodernější high-tech stroje, které patří mezi top desítku. Já sám mám zkušenost v tom, ukázal jsem Skyway dvou technologům a po 10 minutách mě zastavili a řekli, co pro společnost Skyway mohu udělat. Říkám, já jsem vás ještě netol, já jsem ti ještě neřekl, co to vlastně je, co splňuje, co ta technologie obnáší. Nemusíš. Skyway, nebo respektive GTI, ví, jaké technologie v dnešní době jsou používané. To jsou nejmodernější stroje, takže ta společnost ví, co a jakým směrem se má ubírat. A za 10 minut byla prezentace hotová. I s investicí. Více jak 900 inženýrů a plus samozřejmě i pracovníci na obsluhu našeho ekotechnoparku. Máme 5 testovacích drah a transportů, které jsou vybudovány. A teď jenom ve vaší představě, tak teď tady já vám ukazuju naši nákladní dopravu. Tady nahoře ten černý pás, to je nekonečný pás, na kterém mohou být přepravovány nerostné zdroje, uhlí, ruda. A tady dole bude projíždět nákladní doprava. A teď si jenom představte, že byste současnou železnici mohli dát do takového oblouku, do takového obratiště. Já si to představit neumím. Takže i to ušetření toho času, že naše nákladní doprava může splňovat v tom reliefu krajiny nebo v té dopravě obrovsky ušetřené místo a samozřejmě i tady vidíte, že stojíme na těch sloupech, takže nemusíme budovat ty násypy, nemusíme dělat obrovské vrty do země nebo dělat jakékoliv bagrování.
Představte si, že byste měli milion korun, ty vložili do naší společnosti teď v tuto chvíli, za ty výsledky a realitu, která teď v tuto chvíli je, za tu skutečnost, co je za námi, co jsme udělali za ty 4 roky a za 4, 5 let, 6, měli z milionu českých korun 23 milionů korun, protože naše společnost nám garantuje nominální hodnotu 1 dolaru. A proč je tady takováto částka? No protože ze 400 miliard dolarů si pořizujeme uzavřené podíly této společnosti, které jsou teď v tuto chvíli za centy, za 0,02 centů. Proto je tady tak obrovské zhodnocení. No a co v 15 etapách nebylo? Nebyl tam zahrnut vývoj dronu. Tento dron dokáže unést 1,5 tuny, dokáže uletět 500 km vzdálenost a dokáže letět rychlostí 170 km za hodinu. Naše společnost v podstatě nám ukazuje určitou diverzifikaci našich podílů, s kterými my bychom mohli v budoucnu počítat do vývoje dalších projektů, které společnost teď v tuto chvíli vlastně nám ukazuje. Jako další je vývoj elektromobilu pro invalidy, protože do tohoto vozu může vjet elektrický vozík automaticky nebo nějak se zaaretovat právě v tom samotném automobilu a vjede před volant a může ho využít pro jakoukoliv svoji činnost, ať už třeba rozvoz novin, nebo teď jsou levná jídla jako pizza, rozvoz pici. Ale těm lidem je dávaná další možnost se zapojit do sociální sítě. Ale je to elektromobil. Ale obrovský, mrňavý, malý a výkonný. Já sám jsem byl překvapený z toho, že já jsem konečně mohl vidět na jednom videu, nebo právě na tomto videu, jak je rozděleno tyto slajdy, tak tady vlastně vidím celé to šasí, jak je upoutáno na tu kolejnicovou dopravu. A v té vizualizaci nebo v tom nákresu tak je jenom to, že tady vidíte to motorové kolo, tady je ocelové kolo, které se pohybuje na kolejnicové strunové dopravě a vedle něj je ještě třmenová brzda. To všechno samozřejmě nabíjí a produkuje, z toho jsou větrné turbíny a solární panely. Tady v této lokalitě můžou probíhat vlastně komunikační kabely a jak vidíte, tak dole tady pod těmito sloupy nebude probíhat elektrický kabel nebo komunikační kabel, není ani centimetr kabelu. Všechno je to vedeno v těchto kolejnicových strukturách. Tady to je ještě starý obrázek, ale tady vidíte 3 traťové systémy. Je tady polopružný, pevný a pružný. A jak víme, tak je 5 traťových systémů a pan Junický se nechal slyšet, že připravuje 6. traťový systém. Zároveň, teď jsem ztratil střelku, nevím, kde ji mám, no, tak teď teda, kde ji mám, teď nevím, kde se mě ztratila.
Ta je velmi důležitá, protože to moje, ten můj kurzor není nikde vidět, tak já ho musím někde najít. Tady nikde nevidím. Nemám. No tak tedy, když si tady na to kliknu, ani se mi tady neobjevuje. No, tak dobře, tak budu tedy improvizovat. Tady už jsme byli, hledal jsem tady ten, no, tak, dobře. Bezpečnostní inteligentní systém, ten je kolem našeho ekotechnoparku. Vidíte ho nahoře, kde je ta desítka, tak tam jsou barevné proužky a ty jsou spojeny strunovým systémem. Dole na jedenáctce vidíte vlastně pohybující se systém, který je také na pružné struně a tento modrý modul, jak vidíte, tak je asi tak ve velikosti počítače a vlastně se pohybuje velmi rychlou rychlostí nad těmito barevnými plátkami ocelovými a vlastně jezdí kolem ekotechnoparku a vlastně monitoruje ten náš ekotechnopark. Čtyři druhy traťových systémů máme certifikované. Strunový most máme také v tom našem dalším portfoliu, který nebyl do 15 etap zahrnut. Za 14. bylo představeno v září 2018 byl představen vysokorychlostní unibus, který by se měl certifikovat v nejbližší budoucnosti, opravdu v nejbližší budoucnosti, na rychlost 500 km za hodinu. Další, tady vidíte, že pan Jinický drží v ruce. V listopadu, v prosinci 2017 byly uděleny certifikace dle kolejových norem a bylo to uděleno pro Unibus a Unibike. A právě v roce 2018 už to mohlo pro nás být tou výhodou, že my jsme se mohli svést na ekotechnoparku už naší dopravním systémem. Po pravé straně tady vidíte právě tu vysokorychlostní dráhu, což je šestimístní Unibus. A tak, jak bylo v roce 2016 prohlášeno panem Junickým, že v roce 2018 nám představí vysokorychlostní dráhu, tak se tak stalo. A co nám bude představeno v roce 2020, no tak to si můžeme nechat zatím jenom snít. Ale věřím, že ta informace se brzy objeví. A co teď už v tuto chvíli víme? No tak víme, že vysokorychlostní Unibus nám bude představen v ekotechnoparku teď 17.8. Jestli se budeme moci svést tímto Unibusem šestimístným, no tak to si nechme představit. Ale informace takové jsou. Je to buď ano, nebo ne. Ale je ta informace daná, že ano, bude tam představen. Co v 15 etapách nebylo a co vlastně bylo úplně tím nejdůležitějším krokem, no tak už v roce 2018 byly jednání se Spojenými Emiráty, s těmi nejvyššími šejkami, kde bylo vytvořeno určitá spolupráce a vlastně byla otevřena výstavba inovativního Skyway centra v Šarže. Je to asi 30 km od Dubaje a my tam už stavíme a na dalším slajdu vám vlastně ukážu, co se tam buduje.
Už v dnešní době vlastníme za majetek nemovitosti, jsou v tom automobily, jsou v tom počítače, budovy, ekotechnopark. Vlastníme, máme 52 milionů dolarů, je to, co máme už v tom vlastnictví. A teď my už v této částce přesahujeme ten základní kapitál, co má největší traktorová stanice v Minsku, a přesahujeme i kapitál největší běloruské národní banky. Stojí ta informace opravdu za to, že naše firma roste? Roste samozřejmě díky nám, dynamice investic. A co víc si můžeme přát? To, že za naše investice vidíme tu realitu, vidíme ten majetek, že vzrůstá. No, a už ji vidím, už ji mám. Tak se mi tady objevila, výborně. Tak mám radost, že se mi našel. Věřil jsem, že se objeví. Každý do projektu může investovat. Od rodného listu i student může se do našeho projektu zapojit. A jak jsem řekl, v květnu 2019 my jsme nevěděli, že nás osobně pan Junický přivítá při naší návštěvě v Šarže, a zároveň pro nás to bylo vlastně ukončení školení užšího managementu pro Skyway Capital. Vizualizace vždycky začínají. A tady vidíte druhou vizualizaci inovativního Skyway centra v Šarže. Tady ta budova už je až nahoře je vybudována, je to kotevní podpěra. Tady nevím, jestli z té vaší strany je vidět 100 metrů pružné dopravy. Tady je opěrný sloup, mezi nima je 200 metrů a další budova, která je ukončena jako kotevní podpěrou, tak tato první dráha se má prvně realizovat. Je to 400 metrů této tratě. Za mě je to domněnka, že tato doprava, právě tato pružná doprava, tu, co tady vidíte za mnou, tak je nejmodernější, nejlukrativnější, nejzáživnější a v podstatě i nejluxusnější vlastně představení toho, co ta naše kolejnicová strunová doprava představí té veřejnosti. To, že tady je vybudována pevná estakáda, to, že tady na tom se budou pohybovat další naše stroje Unicont s kontejnerem na 50 tun, tak to už je takový, že si člověk může představit ta pevná estakáda, že to jede na té pevné železnicové, na tom pevným železnicovým systému. Ale toto, to je pro mnoho lidí nepředstavitelné. No a to, že i my i stavíme ve Spojených Emirátech z dřevěných domů, kde byla změněna legislativa po 4 měsících, kde pan Junický řekl, v těchto domech se žije úplně jinak. Já vám to ukážu, za naše finance vám to ukážu, ale dejte nám to povolení, že my tady můžeme vystavět ten ekodům. Povolení přišlo, zdržení přišlo o 4 měsíce, ale tady přišlo povolení a změna zákonů za 4 měsíce. Dovedete si představit změnu zákonů tady, v Evropě? No a tady vidíte už moji maličkost, zároveň Dagmar Chlebíkovou, Dášeu, která je mojí partnerkou jak v životě, tak i v projektu. A tady už vidíte tu
vizualizaci toho, jak ten ekodům bude vypadat. A nahoře za ním budou se prohánět ty naše další dopravní systémy. Tady je billboard, který je obrovský, velký, tak aby to bylo nepřehlédnutelné z hlavní silnice. Takhle asi nějak bude vypadat ten ekodům. Samozřejmě tak, jak Steven Seagal, je to návrat k přírodě. Ale nejen těma našema stavebníma budovama, ale i tím naším dopravním systémem. Aktuálně z 15 etap jsme ve 13. etapě ve třetí fázi. Všechno závisí na dynamice investic. Všechno závisí na nás, na lidovém investování. Kolik investorů, klientů přivedeme do společnosti, ta za tak dlouho bude moci být uzavřená 15. etapa. A zmínka o vstupu na otevřený trh, takzvaný IPO. Poupravím z minulého webináře moje takové prohlášení, že naše společnost by měla během 3 let vykazovat hospodářský výsledek. Já jsem se minule zmínil o profitu. Je to něco jiného. Ale příští slide, já věřím, že hodně, ale hodně napoví. To znamená, takže 3 roky naše společnost by měla vykazovat hospodářský výsledek. A teď už my už máme v podstatě účetní uzávěrku, kterou jsme udělali v roce 16, 17, 18. Čeká nás třetí uzávěrka v roce 2019, po roku 2019. To znamená, vykazujeme nějaký hospodářský výsledek? Vykazujeme. A v příštím slajdu ukážu, jak. $200 000 je zhruba asi potřeba na to, aby nás zalistovali na jakoukoliv veřejnou burzu celosvětově. 10 až 15% si řeknou banky o naše podíly, tak, aby mohly, řeknu, určovat nebo regulovat cenu našich podílů, které jsou zálohou na ty budoucí akcie. Takže banky si vezmou z našich podílů, respektive z mateřské společnosti, si vezmou nebo zakoupí, netuším jak, teď bych prostě vytvářel konspirační teorii, tak si vezmou 10-15% z těch podílů. Tak a teď já bych chtěl poděkovat tímto týmu, plzeňskému týmu, kteří mají pod sebou velmi zajímavou síť, strukturu starších lidí a kteří poslali těmto mým úžasným přátelům a kamarádům z Plzně, Vaškovi a Darince, tak poslali tento formulář nebo tyto informace. Já říkám, já jsem je pojmenoval jako regule vstupu na IPO a jaká je vhodná doba vstupu na burzu. Tak tady je první odrážka. Jaké jsou základní předpoklady pro úspěšné IPO? Prosím vás, a teď to tadyhle přečtu, jenom jednu větu. Přesné a pravidelné dodávání informací pro investory, které jsou naprosto zásadní pro kritéria pro vstupu na veřejný trh. Máme veškeré informace naší společnosti pro absolutně kompletní celou veřejnost na celém světě?
Máme ty informace? Máme. Za druhé, jasné definované plány, cíle a strategie. Máme vytvořeno 15 etap, což je vektor našich cílů a plánů tak, aby se uvedla naše společnost postupně na veřejný trh. Máme. Účetnictví dle mezinárodních účetních standardů. Kdyby toto naše společnost neměla a neplnila a nepředkládala to veřejnosti, nám, my si tyto úředně ověřené dokumenty můžeme vytisknout a mít je při jakékoliv prezentaci, při jakékoliv přednášce je můžeme mít sebou, že vykazujeme tyto účetní hospodářské výsledky, máme. Za páté, máme ambiciózní a profesionální management. Mohu říci sám za sebe, mohu prezentovat já jako já sám svoji osobu za to, že jsme profesionální a máme další a další aktivní lidi, kteří mají ty certifikáty a jsou profesionální v našem projektu. A jsme ambiciózní v tom, že jdeme za každým tím člověkem a řekneme mu, je tady úžasný projekt, pojď se na něj podívat, ukážu ti ty informace a výsledky. Máme. Za šesté, realistické ohodnocení společnosti. A to je asi nejchoulostivější část procesu IPO, které se střetávají s pohledy různých kritiků, interakcí, recenzí, požadavků a tak dále. A to je na tom, jak v podstatě emitent, to znamená my, protože my máme uzavřené emitované podíly startupové společnosti, které jsou zálohou na budoucí akcie. A kdo toto těmto lidem poslal, nebo toto je prohlášení, je to základní, jsou to základní informace o vstupu na IPO, tak je tady Petr Koblik, generální ředitel Burzy cenných papírů v Praze. A já musím poděkovat investorům pod Vaškem a Darinou, že jim tento formulář poslal, protože to je alespoň ukázka toho, kde naše společnost je a jak se prezentuje. A tady splňuje všech 6 bodů, které na tomto dokumentu jsou. Jsou vidět. Pracujeme na předzakázkách. Jednoznačně. I pan Junický se o tom zmiňuje. Jak mu řekli představitelé Spojených Emirátů, postavte nám to tady a my vám dáme desítky projektů. 400-metrová trať je pro nás východiskem k tomu, aby jsme ukázali, že ten traťový systém funguje i v těchto klimatických zemích. Zároveň se staví i ty další 3 traťové systémy v tom Skyway inovativním centru, které samozřejmě v nejkratší době budou vybudovány. A tak, jak probíhá na YouTube kanálu, tady to je video, které právě běží ze Spojených Emirátů, kde SkyPod je pod názvem vlastně je pojmenováno do vlastně podle Emirátů, tak tady v těchto bubínkách, tak tady je přeloženo, že tento transport je průkopnický, bude spojovat výškové budovy, propojí se s hlavními částmi Dubaje a
působí harmonicky a jedinečně i jako současné dubajské metro v podstatě. A tady je cifra 15-kilometrová trasa, tady je cifra s 21 stanicemi a tady to poslední, tak je tady, že za hodinu převezeme 8400 cestujících. Všechno je veřejně prezentováno. A i teď už to je veřejně prezentováno Spojenými Emiráty, jako teď v tuto chvíli v podstatě generálními nebo hlavními zdrojovými kanály, kterou prezentuje naši společnost. Další směry, vysokorychlostní trať a hyperrychlostní trať, tak je do té krátké budoucnosti. Z úst pana Junického, pozemky jsou dány v Abu Dhabi a důvěra v náš projekt, v naší kolejnicovou dopravu stoupá. A to stoupá i z důvodu toho, že přibývají adresné projekty teď v tuto chvíli na papíře a stejně tak jako přesně v Tanzánii a v Zanzibaru. Oni nás vidí, oni už, tam není pochyb o tom, že je něco nefunkčního. Takže to je jeden z dalších kroků a našich úspěchů Skyway společnosti, Skyway Capital společnosti, že jdeme tím správným směrem a jdeme hlavně ukázat do zemí, kde je nutná vybudovat inovativní, nejekologičtější, nejmodernější a nejmodernější systém našeho tisíciletí. Co zjišťujeme, co na těchto obrázcích vidíme, že ty naše nebeské cesty jsou nutností. Ale co proto my můžeme v tuto chvíli udělat? No, nezdržujme se a pojďme tuto naši dopravu podpořit. Co lidé vidí? Vidí úspěch už v současnosti, v té realitě, teď a tady. Vidí ten úspěch té naší společnosti. Ale co je za tím úspěchem? Píle, disciplína, zklamání, odmítnutí, kritika různých médií, které nevědí, netuší ani o čem mluví, vytrvalost. No a co vlastně pod tím ledovcem pan Junický mohl nebo zažíval za těch 40 let, tak to je pod tím ledovcem. Ale teď už v tuto chvíli, tak jak já jsem se rozhodl v květnu 2016, tak jsem se za tímhle s tím člověkem rozhodl stát. Je to vizionář a jde za svým cílem, za svým snem, a my malí investoři plníme. Ale už teď není o tom pochyb. A tak, jak prohlásil pan Junický, nejsem Bůh, věštit neumím, nemám křišťálovou kouli, ale jsem odborníkem v této oblasti, jsem inženýrem, mám několik vzdělání, a vše závisí na mě, tak jak já odvedu svoji kvalitní práci a odvedu ji i v ten daný čas, tak jak mám. V tuto chvíli já bych vám chtěl poděkovat za prezentaci, řeknu, strunové dopravy, to, co za ní je, sled událostí, co v podstatě i má být v tom kroku na IPO, nová prezentace. To bylo seznámení s tím, co ta doprava už umí a co už my dokážeme těm lidem ukázat v té realitě. A teď bych přejel finanční část.
Ta finanční část je na 13 slidech. A tak, jak začal Apple o 3 lidech, Google 2 lidé z Izraele, Facebook 1 člověk, za 2 roky byl v podstatě mezi lidma a jeho akcie stouply 50-násobně za 2 roky při vstupu na veřejný trh, tak stejně tak, jako má Alibaba úspěch, tak pan Junický bude, už je. Já už teď v tuto chvíli věřím, že pan Junický teď v tuto chvíli je nejakceptovanější osobou na celém světě a už o něm vědí na těch nejvyšších místech, které můžou existovat na celé planetě. A věřím tomu, že stejně tak, jako tady je na posledním místě volizmy, tak my budeme zaujímat nejpřednější místo vedle Apple. I kdybychom měli být vedle Google, tak já říkám, že tyto společnosti, jako je Apple, Google, Amazon a Microsoft, tak moje víra v tom, že tyto 4 společnosti my budeme jako jedno. Protože budujeme největší obchodní biznis světa a to je doprava. Ale ta doprava je šetrná k životnímu prostředí, ekologická, má nejmenší náklady kapitálové a je absolutně bezpečná. Pro lidstvo, pro zvířata, pro planetu. Co si můžete jenom přát? Co můžete jenom vyslovit? A jak se můžeme propojit? Máme takzvané investiční balíčky. Jsme ve 13. etapě, ve 3. fázi. My jsme tady rozbetlovali stabilní balíček za $1000, kde jeho cena je 23 000 korun plus minus podle kurzu. Ale v nominální hodnotě a tak, jak stojí v naší konvertabilní smlouvě nebo výměnné smlouvě za to, že naše investice, za naši investici dostáváme nemovitosti, tak dostáváme v podstatě 33-násobnou slevu oproti tomu, než to vstoupí na veřejný trh s nominální hodnotou $1. V tu chvíli to má hodnotu 33 tisíc dolarů, v přepočtu je to cca asi 700 tisíc korun. A teď já vám dám úplně reálný a živý příklad. Já jsem zrušil penzijní fond za 16 let. Za 16 let já jsem dostal 160 tisíc korun, které já jsem věnoval v tu chvíli, protože se tak ty události potkaly, tak já ten penzijní fond jsem měl, dá se říct, přímo na nákup na investičních podílů za 150 tisíc korun. Takže já těch 150 tisíc korun jsem dal do investiční balíku Skyway společnosti. A já jsem tyto finance jsme měli na nákup ojetého vozu. Ale za 16 let. A teď si vemte, že já tady dám 23 tisíc korun a za, řeknu, 3 roky se mi to zhodnotí na 700 tisíc korun. No, je to, dává vám to smysl? Je to 33-násobný zisk, než oproti tomu, než to, co mi dal penzijní fond za 16 let. Ale co ještě? Já tím v podstatě, já tím zajistím moje děti, moje vnoučata a ještě dětí těch dětí. Co víc mohu dát i dalším generacím. Pak jsou tady samozřejmě prémiové investiční balíky na celkovou cenu bez splátek v hodnotě dáte $25 000, ale získáte 1 325 000 podílů
této společnosti, které jsou teď v tuto chvíli emitované, uzavřené, nejsou veřejně obchodovatelné, ale jsou zálohou na budoucí akcie. Pak zde máme investiční balíky na splátky. A teď si vemte, že vemete 100 000 korun, což je 5 000 dolarů, rozložíte si to na 10 měsíců, teď jste dva v rodině výdělečně činní, máte 30-40 tisíc korun, ale vydáte 11-12 tisíc stranou po dobu 10 měsíců a získáte tím 215 tisíc podílů. V přepočtu 1 dolaru, nominální hodnota 1 dolaru, je to zhruba asi necelých 6 milionů korun. Stojí to za to si za to počkat za 3 až 5 let? Třeba, když já dostal 160 tisíc korun za 16 let, stojí za to počkat a dát 100 tisíc korun a mít 215 tisíc dolarů v přepočtu 6 milionů korun za 100 tisíc korun. A další balíky samozřejmě jsou vyšší a vyšší a vyšší a samozřejmě dostáváte tím vyšší hodnotu v té nominální hodnotě. A tak, jak jsem řekl, od rodného listu se mohou připojit i ti nejmenší. Tady máme balíček, který je v celkové hodnotě 585 dolarů, což je 1400 korun měsíčně po dobu 9 měsíců, celková cena je 13 000 korun, ale dítě získává 20 000 podílů v nominální hodnotě 20 000 dolarů, což je v českých korunách cca 460 000 korun, ale to je nominální hodnota. A jestliže tržní cena za 10 let vzroste několikanásobně, dejme tomu na 50 dolarů, jako třeba Facebook za 2 roky měl hodnotu z 1 dolaru 50 dolarů, tak tady to dítě má doživotní bezstarostný život 23 milionů korun. Můj plat ve Škoda Mladá Boleslav byl zhruba roční plat asi 400 tisíc korun. Polovina samozřejmě padla na závazky. Takže si vemte 400 tisíc korun ročně krát 15 let. Těch 23 milionů korun by mě za dětský balíček úplně krásně stačilo. Naše budoucnost, moje budoucnost padla ve chvíli v květnu 2016 večer ve 22 hodin. To bylo moje rozhodnutí, kdy já jsem ovlivnil už v tu dobu budoucnost mých dětí a mých vnoučat. A co já jim v podstatě těm mým vnoučatům, kterým je teď 3 roky a 4 měsíce, tak ode mě budou mít zajištěno určitě nějaké studování, určitě budou mít na nákup nějakého pozemku a určitě budou bez hypotéky. Já taky mám hypotéku teď, tento čas, tuto chvíli, ale už vím, že jakmile přijdou první zhodnocení, dividendy z našeho projektu, tak já tu hypotéku tím doplatím. Co tím můžu všechno vyřešit? Vyřeším tím našim dětem studium na vysoké škole, že oni zaplatí za 5 let 750 tisíc korun a já v podstatě mám tím jedním balíčkem ty náklady zaplacené. Určitě ano, je to v podstatě nutné vzít si ty informace tady od nás a podrobně najít to řešení v tom, co má moje investice do budoucna vyřešit.
To znamená, ten můj vklad, který mám, jestli ho mám na kompletní vklad, nebo jestli ho dám na ty splátky, tak co mi má vyřešit v budoucnu, ale za velmi krátkou budoucnost. To je jenom nutné si k tomu sednout, ale lidé spíše jdou do bank, pojišťovnám, k fondům. Co můžeme udělat teď v tuto chvíli jinak? Jaké máme možnosti? Ty možnosti jsou teď a tady s naší společností. Nebude to za týden nebo za rok, za dva roky, ale teď je tady ta možnost něco udělat jinak. Teď je ta příležitost. Teď je tady rozložený ten studentský balíček. Tady je celková hodnota 13 350 dolarů, což je hodnota asi 30 000 korun. Ale zas je to, můžete si dát na splátky. V nominální hodnotě to dítě, student, získá za dva, za tři, za pět let, ale bavíme se stále jenom o té nominální hodnotě, co nám společnost garantuje, tak je to milion korun. Milion korun. Ale za vstup 30 000 korun. Jaké výhody má ten dětský program? Možnost investovat mohou kdokoliv. Synovec, neteř, babička, prababička, dědečkové a vlastně založit svým dětem tento investiční balíček. Výhody pro investora tam jsou takové, že vlastně za tyto balíčky ještě mohou dostat určitý bonus. To je psáno v informacích. No, ale proč řešíme svátky, narozeniny, Vánoce, Nový rok? Tak tito, můžeme těmto dětem dát tento dárek. A je to tady, jak to vidíte, tady, jak to čtete, můžete si udělat print screen vlastně této prezentace, můžete si udělat fotku toho, co vlastně tyto balíčky vám dávají. Investujeme do budoucnosti naší generace, našich dětí, našich vnoučat. Tak to je. A samozřejmě, co i ten náš program splňuje. Já říkám, já jsem začal před 25 lety, jsem začal jako dělník na lince. Jako dělník. Odcházel jsem jako manažer zahraničních projektů. Takže stejně tak každá ta společnost, která má určitou hierarchii a má tam svůj partnerský program nebo manažerský program, tak stejně tak to splňuje i naše společnost. Já jsem začal jako dělník, jako partner pro naši společnost. Ale nechtěl jsem zůstat jako partnerem, ale šel jsem dál. Byl jsem konzultantem, byl jsem lídrem, měl jsem pod sebou opět nějaké lidi, stejně tak, jako jsem odcházel po 25 letech ze Škodovky, že jsem měl pod sebou několik lidí. A jdu dál, stávám se mistrem a jsem tím expertem. Ale expert je o té zodpovědnosti. Je to, co už odevzdávám do té společnosti, je už i o tom, co odevzdávám té mé struktuře. To, že jsem veřejně činný, to, že se učím, to, že mohu předat ty mé vědomosti dál a dál. A je tady přede mnou další příčka. Top expert. Je to už o tom, to, co dělám, nebo to, co říkám, také dělám. A to je tou motivací a inspirací
pro ty, kteří jsou tady, ještě na této cestě. A já řeknu s radostí, ty mé zkušenosti jim velice rád předám. Je to o plánování, je to o svobodě, je to o vztazích. Tak, že tvoříme a začínáme tvořit vlastně úzký management této společnosti. A co naše společnost i má, co obsahujeme? Máme své konference po celé planetě. Nyní je tady webinář, tady v České republice. Mnou, Milan Trčka jako kurátor České republiky, Mirek Kuchválek, veřejné přednášky, Jarka Flajsigová, veřejné přednášky, Ludmila Chramosilová, veřejné přednášky a další lidi, kteří v tomto projektu uviděli ten smysl, ten potenciál, tu perspektivu do budoucna. Máme semináře, setkání, team buildingy, že si říkáme právě ty naše zkušenosti, předáváme ty naše vědomosti dál a dál. Retorika. Vážení, já jsem ještě za dobu existence působení ve Škoda, Mladá Boleslav, tak jsem také procházel retorikou. To, že jsem musel nějak umět mluvit tak, aby to bylo samozřejmě srozumitelné. Tak a dal jsem za to z vlastního platu ještě ve Škoda, tak jsem vyhledával tyto semináře i externě a jezdil jsem na víkendy tak, abych se vzdělával a učil se. Tak jsem tyto možnosti využíval. Vedení týmu. Nikdo není dokonalý v tom, tak jak se má vést tým. A každým dnem se učím. Každým dnem se spojuji s lidmi v mým týmu, v mý struktuře a ptám se, co je potřeba. Máme tady ty podpůrné, řeknu, materiály k tomu, aby se ty lidi dál posouvali v tom našem projektu. Mezinárodní školení, mezinárodní konference. Vážení, tímto jsem ukončil dnešní webinář. Já vám moc děkuji za to, že jste opět vydrželi přes hodinu a čtvrt teda poslouchat ty informace. Já věřím, že to jsou důležité informace pro rozhodnutí dalších a nových lidí, kteří ještě o projektu nevědí nebo vědí, ale jsou na vážkách. Před webinářem jsem měl zrovna telefonát jednoho mého bývalého mistra ze Škody, který mě zaučoval právě na té lince a my jsme se potkali na myčce tady v Mladé Boleslavi a jeho zajímalo, co dělám, tak jsme se potkali a jsem mu předal pár informací. Přesto váhá, prostě jsou ty lidi mezi náma ještě, tak jsme se dohodli, domluvili, že mu pošlu mého webináře, tak aby se na ně podíval, že tady jsou nějaké informace, že mu budu posílat každotýdenní zprávy, novinky a události, co se událo u Skyway Capitalu, které nám chodí do mailu. Ideální nástroj k tomu ho poslat dále právě těm lidem, kteří jsou ještě v tom očekávání. Prosím, jestli můžete, prezentace byla uspokojivá, byla dobrá pro vás teď, v tuto chvíli, co jsem pro vás připravil, dejte mi tam tu zpětnou vazbu. A já vám děkuji, že jste vydrželi teda tento, možná to bych mohl říct jinak, že jste sledovali tento webinář a
Můžete předat z archivu potom ten webinář dál. A už to nebudu dále prodlužovat. Já vám opravdu děkuju za to, že jste tedy zůstali a popřeju vám příjemný a krásný večer. My jdeme balit, protože ráno v 5 odjíždíme na letiště a míříme směr Minsk. Děkuji vám za vaši zpětnou vazbu, protože i ta je nahraná. Pro mě to je samozřejmě to, že mě to těší, že vám mohu předat takové informace, že pracuji i na těch informacích. Musím je študovat, musím je načítat a předávat je samozřejmě dál, protože naše společnost každým dnem se vyvíjí. Každým dnem. A já budu mít přednášku, u nás se ještě zmíním, tady 22. srpna mám přednášku v Praze, v Lublenské ulici, na Vinohradech, Lublenská 40, asi od 6 hodin večer. Další přednáška je 26. v srpnu v Kosmonosích, v klubovně hasičů od 17.30 a 28. mám přednášku v Přerově od 17 hodin, od 17.30. Takže pokud tam jsou lidé a klienti ve vašem okolí, pozvěte je, řekněte jim, rád je přivítám a řekneme ty nejnovější události po ekotechno parku, kam cestujeme. Takže vypínám nahrávání, přeji vám příjemný a krásný večer, loučím se s vámi. Ahoj.